Strana 15, cvičení 5. Samostatně počítejte, přerušte si video. Podíváme se na řešení. A než se na to podíváme, co bylo důležité vědět, že závorky mají přednost, tady, potom, když tam není závorka, ale je tam násobení a dělení a sčítání a odčítání, tak násobení má přednost, tady nejdřív vynásobit, no a potom tady taky závorka, potom násobení a když tam nebylo nic, tak pěkně zleva doprava počítat. Tak jdeme na ty slíbené výsledky, tak říkám za sebou, První výsledek 26, potom 320, B 4318, C výsledky 208 a 8, a D 52, a poslední výsledek 126. Takže jste si tady procvičili příklady s více operacemi, kde byly závorky a pomíchané sčítání, odčítání, násobení a dělení.